obraz jede. Na místa žádný blbosti. Klapko, můžeme. Tak klapáme. Klapka, Calvin Klein, díl neznámý, klapka první. Dobrý den, nacházíme se u... Ještě jednou, protože si řekl dobrý den, když ještě odcházel Klidán ze záběru. Prostě ti počítej si ty tři. Ale bude dělat. No, no. Takže připravíme se. Dobrý den, nacházíme se u Janoutu v parfumerii na Kladně. Jsem tady s Honzou Janoutem. Ahoj, Honzo. Ahoj, radíme. Protože už zase třikrát zkoušíme tady tu větu a máme tam zase udělat. Ale tak tu... Řek to dobře, ale vy jsi se odboural. Musíš improvizovat, ne? No, jedeme. No, to... Takže. Ukazuj, bo to... Všechno nám jede, nebudu... Tabuli odneseme na zahradu. Chlapci, tam jde o to, že je to povídání o parfémech s Janem Janoutem a Radimem Sasinem. Ano. Teď já jsem to pochopil. Tak. Já taky bych znovu. Roku 1968 začal se svým přítelem z dětství Barry Schwartzem navrhovat pánské kabáty a obleky. Brzy, došel je... Můj. Přišla v roce 99 první pánská vůně Salvatore Ferragamo Pour Homme a ta v roce 2000 získala kosmetického Oscara cenu Fifi. Cenu Fifi, to je zajímavé. V Americe cena Fifi je kosmetický Oscar. U nás je to fena ze čtyřlístku. Jiný kraj, jiný mráz. Tak to celý pojďme znovu, protože já jsem navíc měl hlavu zrcadle. Já to tam ale musím dát, to je vtipný. Jo, je to pěkný. Tak já budu na 10. minutě záznamu a z toho máme použít jen teď 2 minut. Ale my to nechceme rozlovit. Hele, já si počkám, až se rovnou vlastně. Přepudrujeme. Honzíka. Já snad skočím k Vietnamcům, proto... Taká malá fena. No mohli by tu figurku, ale... Nebo je to čupka, že šupka. Teď jsem úplně zmatená. Je to čupka, že se třema dalšíma papama. Šupka, vyšpurína, bubíka. To taky dáme do vystřídených záběrů. A vidíte, takhle se dá natáčet. No, fifi, no. Ale k těm parfémům to sedí. Dobrý. Takže pojedeme od Fifi dál. Fifi má Wi-Fi. Dobrý. Jiný kraj, jiný brat. Musíme to sjet celý s tou fenou ze čtyřlístku, no. Ale to dostanu základ smíchu zase. No. Tak já to stopnu, pojďte na cigáru. Protože... Protože přes Huberta jsme se bez cigára nepřehoupli. To je vyzkoušený. Chtěla jsem ještě říct, že pan Hubert Givenchy, po česku Hubert, navrhoval například interiér pro hotely, jako je Hilton. Nebo navrhoval i automobily. Například Continental Mark 5 v roce 1979. Šikovníku. Ale tady se bude stříhat. Úplně znovu. To bylo úplně na nic, jak to tam čustil. Jak to tam, prosím tě. O to budeme muset dělat nějaký jistě. Jo. Budeme mít zkažený záběry. Dobrý, že to nezvím. Takže vlastně začneme jdeme od toho Hilton. Iber. Já furt jedu, jo, je to všechno jede. Je to celý. I to Litardy, ne. Ne, to mi zase řekneš, který linie. Dobře, takže.
Yves de Givenchy, po česku Hubert, na měž navrhoval. Tak znovu od Huberta. Čeká, mě to spadne. Mě se to líbila. Tak. Yves de... prostě Hubert. Tak. Zavolejte mi Yves, odjíždím. Yves de Givenchy navrhoval také interiéry pro hotel, jako například pro hotel Hilton. Nebo i automobily, například Continental Mark 5 v roce 79. Ten má ale široký záběr, co? Co jsi to dává? To je dobrý. Ten smích se dá, než si vybuchla smíchy, tak je tam pauza, kde se to dá střílet. Ale mě, protože to bylo tak blbý, co jsem řekla, tak jsem se rozosmál. Hele, tak ještě jednou. Dobrý, jdeme dál. Yves de Givenchy, po česku normálně Hubert. Tak to předěláme, asi už tohle to, protože to neřekneme. Ale to je dobrý, necháme to do toho, to už... Ale já se ještě nemůže přejmenovat, prostě on se ještě tak někdo jmenoval. Hubert, ty má takový jméno, chudák. Ještě, že neměl ty pánovický kříže uprostřed. To je Jägermeister. A to je svatý Hubert. No a já myslím, že ty je, on je Hubert svatý Jägerovky, nenosí Hubert. Tak. Ale to budou prudej a krány. Ale to je zima. Hele, já mám taky úplně, já jsem ruda. Já se musím přeputrovat. Takže stop.